Krásný sváteční večer, vážení a milí přátelé. Od mikrofonu vás zdraví Iveta Richteříková ze studia Lípa Praha, Svobodného rádia. Dovolte mi, abych vám ještě jednou popřála nádherné svátky vánoční, i když takové ty základní už se chýlí pomalu ke konci, ale doufám, že jste si užili opravdu krásné, ničím nerušené pohody, že jste se poveselili a poradovali se svými blízkými, že vám letošní Vánoce přinesly jenom samou radost a štěstí a lásku, a také mi dovolte, abych vám popřála, aby to všechno vydrželo nejen do konce tohoto roku, ale po celý příští rok i léta následující. No a na dnešní slavnostní večer jsem si pro vás připravila pořad, který jsem nazvala Nejlepší dárek k Vánocům, a myslím si, že tak tomu skutečně je a že je to dárek nejen nám, ale de facto celému světu. Je to dárek, který dal všem lidem, zejména Rusku a jak jsem říkala také nám a dalším lidem, pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin, který odpověděl velmi pádně na nehorázné a bezprecedentní útoky na takzvané druhé prioritě zobecněných prostředků řízení, to je priorita chronologická nebo historická. A Vladimír Vladimirovič Putin na tyto útoky odpověděl tak, že odkryl historická fakta týkající se začátku druhé světové války. Velmi důrazně je tam zmiňována mimo jiné Mnichovská dohoda neboli Mnichovská zrada, jak je po právu nazývána. A jak jsem již říkala, celý projev pana prezidenta Putina je pádnou odpovědí všem, kdo chtějí přepisovat historii a zejména Evropské unii a Evropskému parlamentu. Podle něhož druhá světová válka vypukla v důsledku paktu Ribbentrop-Molotov. Stalo se tak na neformálním summitu lídrů Společenství nezávislých států 20. prosince 2019 a server Levanet pro nás velmi rychle, prakticky obratem téměř, připravil překlad tohoto projevu. A my si ho teď přečteme. Projev Vladimíra Putina k Mnichovské zradě, k paktu Molotov-Ribbentrop, k úloze Polska a Západu ve druhé světové válce. Vážení kolegové, moc rád vás vidím. Rád bych vás všechny ještě jednou přivítal už v takovém poněkud širokém složení, ve složení vedoucích představitelů zemí Společenství nezávislých států. Společně jsme přijímali rozhodnutí týkající se realizace programu věnovanému konci velké vlastenecké války mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem, věnovanému vítězství Sovětského svazu v této válce. Pro nás všechny, a to chci zdůraznit a vím, že s tím všichni souhlasíte, pro nás všechny je to zvláštní den, protože naši předkové, naši otcové, naši dědové položili na oltář naší vlasti, naší tehdy společné domoviny opravdu hodně. Mnozí z nich položili své životy. Fakticky každá rodina v bývalém Sovětském svazu tak či onak utrpěla tím, co se stalo po celém světě a v naší zemi.
Opakovaně jsme o tom mluvili, jak neformálně, tak i formálně. Dohodli jsme se na spolupráci v předvečer 75. výročí. Rád bych se s vámi v této souvislosti podělil o některé úvahy. A mě teď napadlo, vážení přátelé, že možná ještě působivěji a autentičtěji bude znít, když budu číst překlad projevu Vladimíra Vladimíroviče Putina a vy na pozadí uslyšíte jeho hlas. Sice to video není otitulkované, ale Kreml vydal přepis toho projevu v ruštině a tento přepis pro nás přeložili přátelé z Levanetu do češtiny, takže já to zkusím udělat takto, protože to, co je tam řečeno, je nesmírně, nesmírně důležité. Je to, když to srovnáme s minulostí, kdy Rusko se vyjadřovalo ke všem otázkám velmi opatrně, tak možná si vzpomenete, je to už asi tak rok nebo roka půl, kdy jsem začala hovořit o tom, že řeč ruských představitelů se stává stále otevřenější a pádnější, což je dobře, protože řízení je především informační záležitost a ta takzvaná informační válka je nesmírně, nesmírně důležitá. No a teď postupem doby jsme se propracovali k tomu, že věci začínají být skutečně nazývány pravými jmény, což pro naši budoucnost, proto abychom mohli žít v lidské společnosti a ne v té krvelačné džungli nebo krví prosáklé džungli, v níž krvelační predátoři se snaží uchvátit co nejvíce lidí vykořisťovat a jak dobře víte, tak neváhají sáhnout ani k nejstrašlivějším nástrojům či postupům, aby se udrželi u moci. Tak pokud nechceme žít v takovéto džungli, ale chceme začít vytvářet lidskou společnost, tak nazývat věci pravými jmény a také to, aby se dostaly informace k lidem, je nesmírně důležité. Takže my si pustíme přímo hlas prezidenta Vladimíra Vladimíroviče Putina, už byste ho měli slyšet a teď právě říká ten úvod, který už jsem četla. Číst to znovu samozřejmě už nebudu, ale navážu tam, kde jsme skončili, jakmile tam Vladimír Vladimirovič Putin dospěje. Poněkud mě překvapila a dokonce trochu ranila jedna z posledních rezolucí Evropského parlamentu z 19. září 2019 o významu zachování historické paměti pro budoucnost Evropy, jak se píše. My jsme se vždy spolu s vámi snažili o zaručení historické podstaty, pravdivosti historie, její otevřenosti a objektivitu. Ještě jednou chci zdůraznit, že se to týká nás všech, protože jsme do značné míry dědici bývalého Sovětského svazu. Když se mluví o SSSR, mluví se o nás. Co se píše? Podle tohoto dokumentu takzvaný pakt Molotov-Ribbentrop, připomínám, že jde o ministry zahraničí Sovětského svazu a fašistického Německa, jak se píše dál, rozdělil Evropu a území nezávislých států mezi dva totalitní režimy, což položilo cestu k začátku druhé světové války. Pakt Molotov-Ribbentrop položil cestu k začátku druhé světové války. No, možná. Evropští poslanci navíc požadují, aby Rusko zastavilo své úsilí o zkreslování historických fakt, o propagaci teze, že skutečnými strůjci války jsou Polsko, země Pobaltí a Západ. Podle mého názoru jsme nikdy nic takového neřekli, že některá z těchto zemí je strůjcem. Kde je pravda? Rád bych se s tím vypořádal. Taky jsem požádal své kolegy, aby vytáhli některé archivní dokumenty. Показал.
A to je, vážení přátelé, další nesmírně důležitá věc, a sice, že Vladimír Vladimirovič Putin v uvozovkách pouze nehovoří, ale i čte z různých archivních dokumentů, takže ty jeho argumenty mají obrovskou sílu, protože je zároveň dokládá dokumenty, z nichž čerpá. Budeme pokračovat samozřejmě dál. A když jsem je začal číst, víte, zdálo se mi, že to bude zajímavé pro nás všechny, protože opakuji, všichni jsme bývalý Sovětský svaz. Vzniká první otázka. Pořád mluvíme o paktu Molotov-Ribbentrop. Opakujeme to pro naše evropské kolegy. Otázka zní, byl to snad jediný dokument podepsaný jednou z evropských zemí, tehdy Sovětským svazem, s fašistickým Německem? Ukázalo se, že to tak vůbec není, jen je s vaším dovolením vyjmenuji. Prohlášení o nepoužití násilí mezi Německem a Polskem, je to ve skutečnosti takzvaný pakt Pilsudský-Hitler, podepsán v roce 1934. V podstatě je to pakt o neútočení, pak anglo-německá námořní dohoda z roku 1935. Británie poskytla Hitlerovi možnost mít své válečné námořnictvo, což mu bylo v podstatě zakázáno nebo sníženo na minimum na základě výsledků první světové války. Tak společná anglo-německá deklarace Chamberlaina a Hitlera, podepsaná 30. září 1938, na níž se dohodli na základě iniciativy Chamberlaina. V ní se uvádí, že podepsaná Mnichovská dohoda a anglo-německá námořní dohoda symbolizují přitečky a tak dále a tak dále. Vytvoření právního rámce mezi oběma státy pokračovalo. To není všechno. Francouzsko-německá deklarace podepsaná 6. prosince 1938 v Paříži ministry zahraničních věcí Francie a Německa Bonnetem a Ribbentropem. Konečně smlouva mezi Litevskou republikou a Německou říší podepsaná 22. března 1939 v Berlíně ministrem zahraničí Litvy a opět Ribbentropem o tom, že se Klaipecký kraj znovu spojuje s Německou říší. A smlouva o neútočení mezi Německou říší a Lotyšskem ze 7. června 1939. Smlouva mezi Sovětským svazem a Německem tak byla poslední v řadě těch, které byly podepsány jinými evropskými zeměmi, jakkoliv měly zájem na zachování míru v Evropě. Chci přitom zdůraznit, že Sovětský svaz se odhodlal k podpisu tohoto dokumentu až poté, co byly vyčerpány všechny možnosti a byly odmítnuty všechny návrhy Sovětského svazu na vytvoření společného bezpečnostního systému antifašistické koalice v podstatě v Evropě. V této souvislosti vás chci požádat o několik minut, abychom se vrátili k samotnému zrodu, k začátku, což je podle mého názoru mimořádně důležité, a navrhuji začít, jak se lidově říká, ze středu pole, a to z výsledků první světové války, z toho, za jakých podmínek byl uzavřen v roce 1919 takzvaný Versajský mír, Versajská smlouva. Pro Německo se Versajský mír stal symbolem hluboké nespravedlnosti a národního ponížení. Fakticky šlo o oloupení Německa. Pro zajímavost uvedu některá čísla, jsou to velmi zajímavá čísla. Německo mělo zaplatit zemím Antanty, dohody, a Rusko vystoupilo z řad vítězů a nepodílelo se na podpisu této Versajské smlouvy. Mělo zaplatit Německo v té době astronomickou částku 269 miliard zlatých marek, což je zhruba ekvivalent 100 000 tun zlata.
Pro srovnání, v říjnu 2019 a teď zásoby zlata jsou následující. V USA 8130 tun, v Německu 3370 tun, v Rusku 2250 tun. A Německo mělo tehdy vyplatit 100 000 tun. Při současné ceně zlata 1464 dolarů za trojskou unci byly reparace v řádu 4,7 bilionů dolarů. Přitom německý HDP v běžných cenách roku 2018, pokud jsou správné údaje, které jsem dostal, představuje pouhé 4 biliony dolarů. Postačí říct, že poslední splátky ve výši 70 milionů eur byly uskutečněny relativně nedávno. Až 3. října 2010 Německo platilo ještě za první světovou válku právě v den 20. výročí sjednocení Spolkové republiky. Myslím, a mnozí s tím souhlasí, včetně výzkumných pracovníků, že právě takzvaný duch Versailles vytvořil živnou půdu pro radikální a revanšistické nálady. Nacisté ve své propagandě aktivně zneužívali téma Versailles, slibovali, že zbaví Německo národní hanby a sám Západ dal vlastníma rukama nacistům carte blanche na odvetu. Pro zajímavost mohu říci, že autor francouzského vítězství v první světové válce, maršál Ferdinand Foch, francouzský velitel, tak popsal výsledky Versajské smlouvy, ve své době vyřkl pozoruhodné proroctví, řekl, cituji, to není mír, ale příměří na 20 let. Prakticky se nemýlil, ani ne v čase. Americký prezident Woodrow Wilson varoval, největší naší chybou bylo dát Německu pohnutku pro pomstu jednoho dne. A světoznámý Winston Churchill napsal, ekonomické články smlouvy byly zlé a hloupé natolik, že se stávaly zjevně nesmyslnými. Versajské světové uspořádání vyvolalo četné konflikty a rozpory. Mezi ty základní patří hranice nových států v Evropě určené svévolně vítězi první světové války. To znamená, že hranice byly přerozděleny. Tak byly vytvořeny podmínky pro vznik takzvané sudetské krize. To je ta část Československa, v níž kompaktně žilo německé obyvatelstvo. Zde je odkaz na sudetskou krizi a následnou takzvanou Mnichovskou konferenci. V roce 1938 žilo v Československu 14 milionů lidí, z nichž 3,5 milionu tvořili etničtí Němci. 13. září 1938 tam vypukly boje a hned se objevily návrhy z Velké Británie kvůli záchraně světa jednat s Hitlerem a fakticky ho přemlouvat. Nebudu vás nudit různými zápisy a jednáním, ale situace se dostala až ke známému podpisu dohody v Mnichově. Opakuji, že jsme z archivu vytáhli některé dokumenty. Chci vás seznámit s některými z nich. Máme takový dokument, šifrovanou zprávu sovětského velvyslance ve Francii lidovému komisaři pro zahraniční věci Litvinovovi z 25. května 1938 o důvěrném rozhovoru s francouzským ministerským předsedou Daladierem. Prostě ho přečtu, zajímavý dokument. Francouzský ministerský předseda Edouard Daladier se poslední dny věnoval zjišťování postoje Polska. Jde o postoj k Mnichovské dohodě, na základě které měly být Německu postoupeny Sudety, část československého území. A teď zase citát. Sondáž v Polsku přinesla nejhorší výsledek, říká ministerský předseda Francie. Nejen, že není možné počítat s polskou podporou, ale není záruka, že Polsko nezaútočí stýla. Navzdory polskému ujištění Daladier nevěří v loajalitu Poláků
ani při přímém napadení Francie Německem. Požadoval po Polácích jasnou a jednoznačnou odpověď, s kým je v době míru i války. V tomto ohledu dal polskému velvyslanci ve Francii Lukaševičovi řadu přímých otázek. Zeptal se ho, zda Poláci vpustí sovětské jednotky. Lukaševič odpověděl záporně. Daladier se tedy zeptal, zda pustí sovětská letadla. Lukaševič řekl, že Poláci po nich zahájí palbu. Když Lukaševič reagoval odmítavě i na otázku, zda Polsko přijde na pomoc, pokud Francie po německém útoku na Československo a mezi Francií a Československem byla smlouva o vzájemné pomoci, pokud vyhlásí Německo Francii válku, polský představitel odpověděl, že ne. Daladier řekl, že nevidí smysl ve francouzsko-polském svazku ani v obětech, které ve jménu něj Francie přináší. O čem to vypovídá? O tom, že Sovětský svaz byl připraven poskytnout pomoc Československu, které se nacistické Německo chystalo oloupit. Ve smlouvě mezi Sovětským svazem a Československem ale bylo napsáno, že Sovětský svaz tak bude činit pouze v případě, že své závazky vůči Československu splní i Francie. Francie spojila svou pomoc Československu s podporou ze strany Polska. Polsko to odmítlo. Další dokument. To je dokument číslo 5. Tady u mě leží. O něm jsem právě mluvil. Pojďme dál. Šestý dokument. Šestý dokument. Co tedy polské orgány moci podnikly, když si Německo začalo nárokovat část československého území? Stejně jako Německo současně vznesly požadavky na svůj podíl na v uvozovkách kořisti při rozdělení československého území a požadovali, aby jim byla také předána určitá část Československa. Navíc byli ochotni uplatnit i sílu. Sformovali celou specializovanou vojenskou skupinu s názvem Silesia, jejíž součástí byly tři pěchotní divize, brigáda jezdectva a další jednotky. K dispozici je také konkrétní dokument z archivu. Hlášení velitele samostatné operační skupiny Silesia pana Bortnovského o přípravě útočné operace převzetí Těšínské oblasti a o výcviku jednotek. Polské orgány moci připravovaly a zasílaly ozbrojence na československé území k páchání sabotáží a teroristických útoků, vedly aktivní přípravy na rozdělení a okupaci Československa. Dalším dokumentem je záznam rozhovoru německého velvyslance v Polsku pana Moltke s polským ministrem zahraničí panem Beckem. V tomto dokumentu vyjádřil polský ministr zahraničí Beck naději, dále cituji. V oblastech, které si Polsko nárokuje, on o tom otevřeně hovoří, nevzniknou rozpory s německými zájmy. Ještě jednou, v oblastech, které si Polsko nárokuje, nevzniknou rozpory s německými zájmy. To znamená, že dochází k rozdělení československého území. Ihned, jak byla uzavřena Mnichovská dohoda 30. září 1938, Varšava v podstatě okopírovala nacistické metody a vyslala do Prahy ultimátum s bezpodmínečným požadavkem předat jí část území Československa, Těšínskou oblast. Francie a Británie Československo nepodpořili, což ho přimělo smířit se s tímto útiskem. Polsko spolu s Německem, které anektovalo Sudety, zahájilo 1. října 1938 přímé obsazování československého území. I hned, jak byla uzavřena Mnichovská dohoda 30. září 1938,
Varšava v podstatě okopírovala nacistické metody a vyslala do Prahy ultimátum s bezpodmínečným požadavkem předat jí část území Československa, Těšínskou oblast. Francie a Británie Československo nepodpořili, což ho přimělo smířit se s tímto útiskem. Polsko spolu s Německem, které anektovalo Sudety, zahájilo 1. října 1938 přímé obsazování československého území, čímž porušilo dohodu, kterou samo dříve uzavřelo s Československem. Dalším dokumentem je potvrzení o vrcholné, tedy konečné smlouvě o hranici mezi Polskem a Československem. Jde o následující 28. července 1920 při arbitráži Nejvyšší rady mocností dohody Polsko a Československo uzavřelo vrcholnou takzvanou konečnou smlouvu o hranicích, na základě které byla západní část Těšínské oblasti Československa ponechána Čechům, zatímco Varšava získala východní část. Obě strany oficiálně uznaly, dokonce garantovaly hranici vzniklou mezi nimi v tu dobu. V Polsku si byli jistě vědomi, že bez Hitlerovy podpory by pokusy o převzetí části území Československa byly odsouzeny k nezdaru. V této souvislosti vám chci odcitovat následující velmi vypovídající dokument. Záznam rozhovoru z 1. října 1938 mezi německým velvyslancem ve Varšavě panem Moltke s Josefem Beckem o polsko-českých vztazích a o postojích SSR v této otázce. Německý velvyslanec v Polsku, pan Moltke, podává hlášení svým nadřízeným do Berlína. Pan Beck, připomínám, ministr zahraničí Polska, totiž mimo jiné vyjádřil velkou vděčnost za loajální pojetí polských zájmů na Mnichovské konferenci a také za upřímnost vztahů v době českého konfliktu. Polská vláda i veřejnost si plně cení postoje vůdce a říšského kancléře. To znamená, že reaguje s vděčností na Hitlerovy činy na konferenci v Mnichově. Za zmínku stojí, že polští zastupitelé nebyli pozváni na Mnichovskou konferenci a jejich zájmy v podstatě zastupoval Hitler. Polsko se také evidentně ujalo role štváče, zatahovalo Maďarsko do rozdělení Československa, tedy vědomě usilovalo o zatažení dalších států do porušování mezinárodního práva. To, že Německo a Polsko jednali v souladu, bylo známo a jasno dalším evropským státům, Velké Británii i Francii. Dále 10. dokument ze zprávy francouzského velvyslance v Německu André François Ponceta francouzskému ministru zahraničí Georgi Bonetovi z 22. září 1938. Přečtu to, je to velmi zajímavý dokument. Dále cituji, je to zpráva francouzského velvyslance svému nadřízenému v Paříži. Píše, jedná se o demarše učiněné 20. září Polskem a Maďarskem na adresu vůdce a v Londýně, které měly za cíl demonstrovat, že Varšava a Budapešť nebudou souhlasit s tím, aby byl vůči jejich etnickým menšinám začleněným do československého státu uplatněn méně příznivý režim než ten, který bude poskytnut sudetským Němcům. Byl to ekvivalent schválení. Dál píše francouzský velvyslanec, že ústup území obývaných německou většinou bude muset mít za následek také zřeknutí se Prahou Těšínské oblasti a 700 tisíc Maďarů na Slovensku. Tedy navrhované odtržení území by tak znamenalo rozdělení země, to znamená Československa.
To je přesně to, co říše potřebuje. Polsko a Maďarsko se připojují k Německu ve štvanici na Československo. Francie a Anglie, které se snažily o ústupky a všemožně vyhověly německým požadavkům, aby zachránili existenci českého státu, se ocitají tváří v tvář jednotné frontě tří států usilujících o rozdělení Československa. Vedoucí představitelé říše, kteří se netajili tím, že jejich cílem je vymazat Československo z mapy Evropy, okamžitě využili polské a maďarské demarše, aby už 21. září oznámili prostřednictvím svých oficiálních tiskových orgánů, že nastala nová situace, k níž je potřeba nové řešení. Dále, skutečnost, že Polsko ukázalo svůj apetit ve chvíli, kdy cítilo, že se blíží čas dělení kořisti, nemůže překvapit ty, kdo věděli o úmyslech pana Beka, polského ministra zahraničí, který v poslední době projevoval stále větší opatrnost ve vztahu k Německu a byl plně informován o záměrech hitlerovských šéfů, zejména díky systematickým kontaktům s Göringem v průběhu už několika měsíců se polský ministr zahraničí domníval, že rozdělení Československa je neodvratné, že se to stane bez války a před vypršením roku 1938. Beck se také netajil svými záměry usilovat o Těšín a také ho okupovat, bude-li třeba. A poslední věc. Neschody mezi stranou Henleina, to je strana, v jejímž čele v Československu stál tento pán, a Čechy se staly pro říši jen záminkou a výchozím bodem. Hlavním cílem říše bylo při štvanici na pražské vedení, aby byla zlikvidována ta bariéra, kterou představovalo Československo, spojenec Francie a Ruska ve střední Evropě v cestě německé expanzi. Jedná se o velmi příznačnou věc, jak tehdy velcí světoví politici hodnotili mnichovské spolčení, tu dohodu, která byla podepsána mezi Hitlerem, Velkou Británií a Francií v roce 1938, co říkali tehdy známí lidé a lidé uznávaní ve světě i v Evropě. Dá se říci, že až na několik výjimek reagovali velmi pozitivně a optimisticky, jen Winston Churchill vyhodnotil situaci upřímně a nazýval věci pravými jmény. Řeknu pár slov navíc. Britský ministerský předseda po podpisu dohody v projevu u své rezidence na Downing Street, když se vrátil z Mnichova 30. září 1938, řekl, toto je podruhé v naší historii, kdy byl z Německa na Downing Street přivezen čestný mír. Věřím, že to je mír pro naši dobu, tedy pro naši generaci. Franklin Roosevelt z gratulace Chamberlainovi k podpisu Mnichovské dohody 5. října 1938. Zcela sdílím přesvědčení, že dnes je zde velká příležitost zavést nový řád, jehož základem bude spravedlnost a zákon. A americký velvyslanec ve Velké Británii Joseph Kennedy, otec budoucího prezidenta Johna Kennedyho, 19. října 1938 takto zhodnotil Mnichovskou dohodu mezi západními mocnostmi, demokraciemi a také mezi Německem a Itálií. Už delší dobu si myslím, že jak pro demokracie, tak i pro diktatury je neproduktivní a nerozumné zdůrazňovat rozdíl mezi nimi. Mohou se ziskem zaměřit své síly na řešení společných problémů tím, že změní k lepšímu vzájemné vztahy. A Churchill. Projev v dolní sněmovně britského parlamentu dne 5. října 1938. Právě jsme utrpěli úplnou a bezpodmínečnou porážku. Je konec. Československo je zlomené, všemi opuštěné, v truchlivém mlčení se ponoří do temnoty. Nastal čas podívat se pravdě do očí. Dost klamání sobě samým. Musíme reálně posoudit
usoudit rozsah katastrofy, která postihla svět. Ocitli jsme se tváří v tvář nejhorší katastrofě, která postihla Británii a Francii. Utrpěli jsme porážku, aniž bychom se zapojili do války, a důsledky této porážky se ještě dlouho budou připomínat. Nemyslete si, že nebezpečí pominulo. To zdaleka není konec. Je to jen začátek grandiózního vyřizování účtů. Jedná se pouze o první budíček. Tak tohle je hodnocení. Takže o čem Churchill mluvil? To, co se stalo v Mnichově, že západní takzvaná demokracie prodala svého spojence, to je začátek války. A co řekl Litvinov, náš lidový komisař pro zahraniční věci, při vystoupení na plenárním zasedání Společnosti národů v září 1938? Vyhnout se dnes válce a získat skutečnou a komplexní válku zítra, navíc za cenu uspokojení chutí nenasytných agresorů a zničení suverénních států, neznamená jednat v duchu paktu Společnosti národů. To znamená, že Sovětský svaz tuto událost odsuzoval. V této souvislosti bych vás rád seznámil i s dalším velmi důležitým dokumentem. Je to zajímavý dokument, ukážu ho. Vlastně na výstavě máme všechny dokumenty, je velmi krátký. Je to odpověď politběra UVVKSB do roku 1952, Střesovětská komunistická strana bolševiků, to je poznámka překladatele, čili je to odpověď politběra UVVKS na telegram zplnomocněného představitele SSSR v Československu Alexandrovského ze dne 20. září 1938 pozitivní odpovědí celého politického vedení SSSR na přímou otázku prezidenta Edvarda Beneše, československého prezidenta, zda SSSR poskytne okamžitou pomoc Československu, pokud jí Francie zůstane věrná, dalo politbyro UVKSB 20. září 1938 jednohlasně kladnou odpověď. Navíc 23. září 1938 Sovětský svaz oficiálně oznámil Polsku, že v případě jeho invaze do Československa by byl porušen sovětsko-polský pakt o neútočení. Polský ministr zahraničí Beck nazval tento krok propagandistickou kampaní, která nemá velký význam. Polsko navíc při úvahách o nadcházejícím obsazení Těšína udělalo vše proto, aby zabránilo Sovětskému svazu dostát svým závazkům poskytnout pomoc Československu. Jak si vzpomínáte, chystali se sestřelovat sovětská letadla a nehodlali nechat projít vojska na pomoc Československu. A Francie, hlavní tehdejší spojenec Čechů a Slováků, se fakticky vzdala svých záruk na ochranu celistvosti Československa. Sovětský svaz, který zůstal sám, musel přijmout realitu, kterou západní státy vytvořily vlastníma rukama. Rozdělení Československa bylo extrémně kruté a cynické. Ve skutečnosti šlo o loupež. Se všemi důvody lze tvrdit, že právě Mnichovská dohoda byla bodem obratu v dějinách, po kterém se druhá světová válka stala nevyhnutelnou. Teď už budu pokračovat jenom ve čtení bez hlasu Vladimíra Vladimíroviče Putina na pozadí, protože tam je určitá část, kterou zřejmě Kreml nepřebíral. Tam hovoří pan Putin, diskutuje o té otázce s ostatními, takže my pojďme k těm dalším faktům, která jsou uvedena v tom přepisu. A
která máme přeložená. Takže ještě jednou, Sovětský svaz, který zůstal sám, musel přijmout realitu, kterou západní státy vytvořily vlastníma rukama. Rozdělení Československa bylo extrémně kruté a cynické. Ve skutečnosti šlo o loupež. Se všemi důvody lze tvrdit, že právě Mnichovská dohoda byla bodem obratu v dějinách, po kterém se druhá světová válka stala nevyhnutelnou. V roce 1938 bylo ještě možné Hitlera zastavit společnou snahou evropských států. To přiznávali i západní lídři. Opět odkaz na dokument. Jedná se o záznam rozhovorů zástupců francouzského a polského velení o vyhlídkách na válku v Evropě mezi italsko-německými a polsko-francouzskými koalicemi ze dne 17. května 1939. Na setkání s polským ministrem vojenských záležitostí náčelník francouzského generálního štábu uvedl, že v září 1938 celková situace poskytovala mnohem více příležitostí zasáhnout proti Německu než nyní. O čem to mluvil? Že kdyby včas zareagovali, válce by se dalo předejít. A už v průběhu norimberského procesu s válečnými zločinci na otázku, zda by Německo zaútočilo na Československo v roce 1938, kdyby západní mocnosti podpořili Prahu, polní maršál Keitel odpověděl ne. Z vojenského hlediska jsme nebyli dostatečně silní. Cílem Mnichova bylo vytlačit Rusko z Evropy, získat čas a dokončit výzbroj Německa. Sovětský svaz se důsledně na základě svých mezinárodních závazků, včetně dohod s Francií a Československem, snažil zabránit tragédii rozdělení Československa. Británie, Francie však raději předhodili demokratickou zemi východní Evropy nacistům k rozcupování, aby si je naklonili, uklidnili je. Nejen předhodili, ale snažili se nasměrovat nacisty na východ. Přispělo k tomu bohužel i tehdejší polské vedení. Vedoucí představitelé druhé polské republiky všemi silami bránili vytvoření systému kolektivní bezpečnosti v Evropě za účasti Sovětského svazu. Chci vám představit další dokument, záznam rozhovoru mezi Adolfem Hitlerem a polským ministrem zahraničí Josefem Beckem z 5. ledna 1939. Dokument je příznačný, je to svým způsobem stělesnění společné politiky Německé říše a Polska v předvečer československé krize, během ní a po ní. Tento obsah má cynický charakter ve vztahu k sousedním státům, k Evropě obecně a přímo demonstruje obrysy polsko-německé aliance jako útočné síly namířené proti Rusku. Uvedu z něj jen pár výňatků. 13. dokument. Všechno je zde psáno malým písmem. Je to kopie dokumentu ze 17. května 1939, tak jsem požádal kolegy, aby mi z něj udělali úryvky, aby byly čitelné. Takže citace číslo 1. Führer říká otevřeně, nebylo snadné získat v Mnichově souhlas od Francouzů a Angličanů se začleněním do dohody také polských a maďarských nároků na Československo. To znamená, že Hitler tehdy pracoval v zájmu vedení těchto zemí. Hitler vystupoval v Mnichově v podstatě jako advokát polské vlády. A druhý citát. Polský ministr říká, ne bez hrdosti, Polsko nevykazuje takovou nervozitu, pokud jde o posílení své bezpečnosti, jako například Francie, a nepřikládá žádný význam takzvaným bezpečnostním systémům, které po zářijové krizi, sudetské krizi, v Československu definitivně zkrachovaly.
nechtějí nic vytvářet, říká Vladimír Putin. Přímo o tom mluví polský ministr zahraničí s Hitlerem. Skutečnost, že bezpečnostní systém je degradován v Berlíně a ve Varšavě, nikoho z vůdců, kteří přijímají rozhodnutí, nezajímá. Znepokojuje je něco jiného. V této souvislosti třetí citát. Hitler prohlašuje, že, dále přijímá řeč Adolfa Hitlera, za všech okolností bude mít Německo zájem na zachování silného národního Polska zcela bez ohledu na situaci v Rusku, ať už jde o bolševické, carské nebo jiné Rusko. Německo se k této zemi bude vždy chovat s maximální opatrností. Přítomnost silné polské armády snímá z Německa značné břemeno. Divize, které je Polsko nuceno držet na ruské hranici, zbavují Německo dodatečných vojenských výdajů. Celkově to vypadá na vojenské spojenectví proti Sovětskému svazu, dodává k tomu Vladimír Putin. Dokument je, jak vidíte, naprosto upřímný a nevznikl od nuly. Není to předmět nějakého taktického manévrování, ale odraz konzistentní linie směrem k polsko-německému zbližování na úkor Sovětského svazu. A v této souvislosti uvedu ještě několik dalších důkazů, i když starších, ale velmi příznačných. Toto je úryvek z rozhovoru náměstka ministra zahraničí Polska Schembecka s Hermanem Göringem o polsko-sovětských vztazích z 5. listopadu 1937. Göring je přesvědčen, že Třetí impérium, tedy Třetí říše, nemůže spolupracovat nejen se Sověty, ale také s Ruskem obecně, bez ohledu na režim v zemi. Göring také dodal, že Německo potřebuje silné Polsko, dodal, že Polsku Baltské moře nestačí a že by mělo mít cestu k Černému moři. Jak v minulosti, tak i teď straší Ruskem, carským, sovětským nebo současným. Nic se nemění, říká Vladimír Vladimirovič. Je jedno jaké Rusko. Smysl přetrvává. Není nutné do toho motat ani ideologické termíny bolševická, ruská, jakákoliv, naše společná bývalá vlast, Sovětský svaz. Kvůli tomu se můžete dohodnout s kýmkoliv, včetně fašistického Německa, což v podstatě vidíme a ve skutečnosti se tak děje. A v tomto ohledu je dalším vypovídajícím dokumentem záznam rozhovoru německého ministra zahraničí Joachima Ribbentropa s polským ministrem zahraničí Beckem ze dne 6. ledna 1939. Po druhé světové válce se v našich archívech ocitlo dost dokumentů z východní Evropy a z Německa. Joachim Ribbentrop vyjádřil postoj Německa, který, dále citát, vychází z toho, že pokládá ukrajinskou otázku za privilegium Polska a ve všech ohledech podporuje Polsko při projednávání této otázky, ale opět za předpokladu, že Polsko zaujme ještě zřetelnější protiruský postoj. To je citát, upozorňuje Vladimír Vladimirovič. Protože jinak bychom, jako nacistické Německo, mohli mít jen stěží společné zájmy. Na dotaz Ribbentropa, zda se Poláci zřekli ambiciózních záměrů maršála Pilsudského vůči Ukrajině, pan Beck prohlásil, Poláci už byli v Kyjevě a podobné záměry jsou bez pochyby živé i dnes. Je pravda, říká Vladimír Vladimirovič, že to bylo v roce 1939. Doufejme, že alespoň v tomto ohledu došlo k nějaké změně. Ale základem všeho, co jsem teď ukázal, je samozřejmě patologická rusofobie. To si mimochodem uvědomovali i v evropských metropolích. Západní spojenci Polska si na tu dobu dobře pamatovali asi, nebo tady. Aha, západní spojenci Polska si to na tu dobu dobře uvědomovali.
Následující dokument tedy potvrzuje to, co jsem právě řekl. Zpráva francouzského velvyslance ve Varšavě pana Noela francouzskému ministru zahraničí Bonnetovi o rozhovorech s polskými kolegy z 31. května 1938. Francouzský velvyslanec Léon Noël tak popisuje jednoznačné projevy, které bez rozpaků vyjadřovaly v průběhu setkání s ním tehdejší polští představitelé. Cituji tedy. Pokud Němec zůstává protivníkem, přesto je Evropanem a mužem pořádku. Polsko brzy zjistí, co je v uvozovkách Evropan a muž pořádku. 1. září 1939 to všichni pocítí na sobě. Dále. Rus je pro Poláky barbar, Aziat ničivý a demoralizující prvek, s nímž je každý kontakt nebezpečný. Každý kompromis je smrtelný. Jako komentář lze říci, že jde o typický příklad rasismu, pohrdání v uvozovkách pod člověkem, untermenchem, mezi něž zařadili Rusy, Bělorusy, Ukrajince, pak se v tomto seznamu ocitli i sami Poláci. V této souvislosti samozřejmě víte, co se děje v některých evropských zemích ohledně rusofobie, antisemitismu a tak dále. Všechno mi to něco připomíná, to je to, o čem jsme už hovořili. Myslím, že v posledním Letem světem internetem jsem upozorňovala právě na toto jednání, na toto setkání Společenství nezávislých států, které proběhlo, a že Vladimír Vladimirovič hovořil o tom, že mu to všechno něco připomíná, čili ta současnost mu připomíná zřejmě dění okolo roku 1938, jestli tedy to správně chápu, doufám, že ano. Pokračujeme. Agresivní nacionalismus vždy oslepuje, vymazává jakékoliv morální hranice. Ti, co na to vsadili, se nezastaví před ničím, ale nakonec je to dostane. A tak to bylo několikrát. V tomto ohledu je potvrzením této teze další dokument. Zpráva polského velvyslance v Německu Josefa Lipsky, ministru zahraničí Josefu Beckovi z 20. září 1938. Považuji za nutné vám ji přečíst. On měl rozhovor s Hitlerem a co o tom píše polský velvyslanec svému ministru zahraničí. A zase uvozovky. Později v průběhu rozhovoru německý kancléř, tedy Hitler, vytrvale zdůrazňoval, že Polsko je hlavním faktorem, který chrání Evropu před Ruskem. Z dalších vůdcových výroků vyplývalo, že ho ve shodě s Polskem, Maďarskem a možná i Rumunskem napadla myšlenka na řešení židovského problému cestou migrace do kolonií. Hitler navrhoval poslat židy z evropských zemí pro začátek do Afriky, ale nejen poslat. Poslat je ve skutečnosti na vymření. Chápeme, co se myslí koloniemi v roce 1938. Na vymření. Je to první krok k genocidě, k vyhlazení židovského lidu a k tomu, čemu dnes říkáme holokaust. Co na to polský zástupce odpověděl a co napsal v této souvislosti svému ministru zahraničí, přičemž se očividně spoléhal na vzájemné porozumění a schválení? Zase cituje Vladimír Vladimirovič. Já, tedy polský velvyslanec v Německu, napsal. To on píše svému ministru zahraničí. Pokud k tomu dojde, pokud to najde své řešení, postavíme mu, Hitlerovi, ve Varšavě krásný památník. Ano. Úryvek z již zmíněného rozhovoru Adolfa Hitlera s polským ministrem zahraničí Beckem 5. ledna 1939. V něm vůdce říká, další
Otázkou, v níž mají Německo a Polsko společné zájmy, je židovský problém. On, vůdce, je odhodlán vytlačit Židy z Německa. Ještě teď jim bude dovoleno vzít si sebou část svého majetku. Přitom si sebou určitě odvezou z Německa víc, než měli, když se usadili v této zemi. Ale čím více to budou s emigrací natahovat, tím méně majetku si budou moci vzít sebou. Co to vůbec je? Co je to za lidi? Co jsou zač? A mám dojem, že to nejen nechtějí v dnešní Evropě vědět, ale že to úmyslně zamlčují, když se snaží svalovat vinu, včetně rozpoutání druhé světové války, z nacistů na komunisty. Říká Vladimír Vladimirovič. Ano, víme, kdo byl Stalin, ano, hodnotili jsme ho, ale myslím, že faktem zůstává, že právě fašistické Německo zaútočilo 1. září 1939 na Polsko a 22. června na Sovětský svaz. A co je to vůbec za lidi, kteří vedou s Hitlerem takové rozhovory? Právě oni, kteří sledovali své hamižné, příliš vysoké ambice, nastrčili svůj lid, polský lid, pod německou vojenskou mašinu a navíc přispěli k tomu, že vypukla druhá světová válka. A jak jinak uvažovat poté, když vidíš takové dokumenty? A dnes vidíme víc. Znesvěcují hroby těch, kteří ve válce zvítězili, položili své životy také v Evropě při osvobozování těchto zemí od nacismu. Když už jsme u toho, víte, co mě napadá? Konec konců Stalin s tím nemá vůbec nic společného. Naši obyčejní vojáci Rudé armády, kterým byly postaveny památníky, včetně těch, kteří pocházeli z dnes zcela nezávislých států, které vznikly po rozpuštění Sovětského svazu. To jsou také vaši předkové, kterým byly postaveny památníky v Evropě. Jsou to velmi prostí lidé. Tito rudoarmějci, co jsou zač, většinou rolníci, dělníci a mnoho z nich trpělo v rámci stejného stalinského režimu. Někomu byl vyvlastněn majetek, něčí příbuzní byli posláni do lágrů. Tito lidé zemřeli, když osvobozovali evropské země od nacismu. Nyní se jejich památníky bourají, mimo jiné proto, aby nevyplavaly na povrch informace o faktickém spolčení některých tehdejších hlav evropských zemí s Hitlerem. Nejedná se o pomstu bolševikům, ale dělají vše proto, aby skryli své vlastní postavení. Proč jsem řekl, že tehdejší vedení těchto zemí, včetně Polska, vrhlo vlastně svůj lid pod kola německé nacistické válečné mašiny? Podcenili totiž skutečné pohnutky Hitlerova jednání. Poslechněte si, co řekl na poradě u sebe v Říšském kancléřství s představiteli německé armády. Cituji, nejde o Gdaňsk. To je město, které chtělo Německo vrátit po 1. světové válce, které bylo vyhlášeno mezinárodním celkem. Jde o rozšíření životního prostoru pro nás na východ a zabezpečení potravin. Vůbec nejde o Polsko. Šlo o to, že si potřebovali prorazit cestu pro útok na Sovětský svaz. Sovětský svaz se snažil do poslední příležitosti využít jakékoliv šance k vytvoření protihitlerovské koalice. Vyjednával s vojenskými představiteli Francie a Velké Británie, čímž se snažil zabránit vypuknutí druhé světové války, ale prakticky zůstal sám v izolaci a jak jsem už řekl, byl posledním ze zúčastněných států Evropy, který byl donucen podepsat s Hitlerem pakt o neútočení. Ano, je tam tajná část o rozdělení nějakého území. Nevíme však, co je v jiných dohodách evropských zemí s Hitlerem. Protože pokud my jsme naše dokumenty odkryli, tak v západních metropolích je to všechno uloženo pod hlavičkou tajné. Nevíme, co tam bylo. Ale teď už to ani nemusíme vědět, protože podle faktů vidíme, že šlo o spolčení. Ve skutečnosti vidíme, že došlo k rozdělení nezávislých
nezávislého demokratického státu Československa a podílel se na tom nejen Hitler, ale i bývalé státy hlavy těchto států. Právě to Hitlerovi otevřelo cestu na východ a právě to bylo příčinou vypuknutí druhé světové války. A ještě jeden bod k tomu, jak Sovětský svaz jednal, když Německo zahájilo válku proti Polsku. Připomínám, že pokud se na západě v okolí Lvova skutečně ještě polská posádka bránila, je pravda, že když přišla Rudá armáda, tak složili zbraně před Rudou armádou. Mimochodem právě to, že se tam dostali části Rudé armády, do značné míry zachránilo životy mnoha lidí z řad místní populace, zejména židovské populace. Všichni tady vědí, že procento židovské populace v těchto oblastech bylo vysoké. Nacisté by přišli a všechny by poslali do pecí. A pokud jde třeba o Brest, Rudá armáda tam vstoupila až poté, co byla tato území obsazena německými jednotkami. Tam Rudá armáda vůbec s nikým nebojovala, s Poláky nebojovala. V té době navíc polská vláda ztratila kontrolu nad zemí, kontrolu nad ozbrojenými silami a nacházela se kdesi v oblasti rumunských hranic. Nebylo ani s kým vyjednávat. Opakuji znovu. Brestská pevnost, která je nám všem dobře známá jako citadela na ochranu zájmů Sovětského svazu a naší společné vlasti, jedna z výrazných stránek velké vlastenecké války, byla obsazena Rudou armádou až poté, co Němci odtud odešli. Oni si ji už vzali a Sovětský svaz z Polska nic nebral. A nakonec bych chtěl připomenout, jak hodnotili pamětníci tehdy výsledky vítězství nad nacismem a přínos každého z nás k tomuto vítězství počínaje rokem 1941. Churchillův výrok. Byl jsem rád, že jsem se dozvěděl z mnoha zdrojů o statečném boji a četných silných protiútocích, kterými ruské vojenské síly brání svou zem. Plně si cením vojenských výhod, které se vám podařilo získat tím, že jste přinutili nepřítele nasadit síly a vstoupit do bojových operací na předsunutých západních hranicích. Upozorňuji na to, tehdejší britské vedení přiznalo, že to mělo nějaký vojenský smysl v boji proti nacistickému Německu, že tím byla částečně oslabena síla jeho prvotního úderu. Tedy byla oslabena síla prvotního úderu nacistické armády skutečností, že Rudá armáda postoupila na novou linii. Takže to mělo i vojenský význam pro Sovětský svaz, vstup na tyto nové pozice. 22. února v předvečer oslav 27. výročí Rudé armády Churchill píše, že Rudá armáda slaví své 27. výročí triumfem, který si vydobil nekonečný potlesk jejich spojenců. A dále bych rád upozornil na toto v souvislosti s usnesením, které bylo přijato nedávno našimi kolegy v Europarlamentu. Budoucí generace uznají svůj dluh vůči Rudé armádě stejně bezvýhradně jako my, kteří jsme byli svědky těchto velkolepých úspěchů. Ale vidíme, říká Vladimír Vladimirovič, jak reaguje současná generace politiků v Evropě. A Roosevelt napsal Stalinovi také v roce 1945. Pokračující vynikající vítězství Rudé armády spolu s rozvinutým úsilím ozbrojených sil Spojených národů na jihu a na západě zajišťuje rychlé dosažení našeho společného cíle,
světa žijícího v míru, založeného na vzájemném porozumění a spolupráci. A o něco později Truman, už nový prezident USA. Hluboce si vážíme velkolepého přispění mocného Sovětského svazu ve věci civilizace a svobody. Prokázali jste schopnost lidu, který miluje svobodu, a vysoce statečného lidu rozdrtit zlé síly barbarství, ať jsou jakkoliv silné. Myslím, že my s vámi rozhodně nemůžeme zapomenout a nikdy nezapomeneme na hrdinský čin našich otců, říká Vladimír Vladimirovič už těm ostatním představitelům SNS, kteří jsou s ním na tom setkání. Byli bychom velmi rádi, aby i naši kolegové na západě a zejména v Evropě to měli na paměti. Pokud nechtějí poslouchat nás, ať si poslechnou autority svých zemí, které chápali, co říkají, a věděli o těchto událostech z první ruky. A teď se tam ozval pan Nazarbájev, je třeba to předat do veřejného prostoru. Vladimír Putin, tady tímto jsme to už předali do veřejného prostoru, ale chci tomu dát náležitou formu a chci napsat článek. Chci napsat článek na toto téma. Pan Nazarbájev, systemizovat, dát tomu formu a předložit tyto historické dokumenty. A nakonec Vladimír Putin, přesně tak. Ale to není všechno. Víte, co navrhuji? Půjdeme na oběd, navrhuji, abychom prošli tou halou. Tam jsme udělali malou výstavu těchto dokumentů. Doslova 2 minuty a všechno nám řeknou. Děkuji mnohokrát. Vážení a milí přátelé, a já mnohokrát děkuji vám za vaši pozornost a za několik okamžiků po písničce následuje pořad Dynamit. Tak se na vás s Martinem Dukátem velice těšíme a těšíme se hlavně na to, že nám budete volat a podělíte se s námi o své zážitky vánoční třeba, pokud budete chtít, anebo o své zkušenosti a informace, které se týkají v podstatě jakéhokoliv tématu. Přeji vám krásný večer, dáme si písničku a následuje Dynamit.